Takže nalézáme se na Strašidlech, což je mezi Horní Blatnou a Potůčkama. Je tu opravdu hezký výhled. Tamhle dobře vidět, jak já tomu říkám, zlatá stezka 90. let, silnice do Potůček, protože Potůčky byly fenoménem v 90. a spoustě lidí vydělali hodně peněz. Tamhle v pozadí už by mělo být Německo. Takže dost pěkné místo je to tady. Všem doporučuju. Ještě musím pochválit lesní správu, že je vidět, že to bylo hodně smrčiny a že to někdo pěkně vykácel, aby to místo mělo švih a byl z něho dobrý výhled. Takže chválím. Takhle by měly být všechna výletní místa daná do pořádku, aby fungovaly tak, jak dřív. Ahoj.